Martina Tlachová začala pracovat v České televizi vlastně úplně náhodou. Pomohl jí tam mimo jiné i Luboš Rossi. Abych dokončil tu myšlenku, byl na stadionu klid. V téhle té chvíli je všechno připraveno k tomu, aby fanoušci opustili nejenom přímý přenos České televize, ale aby opustili také Prahu. Dostala se tam ve chvíli, kdy chodila do druháku na žurnu. Co víc by si tedy člověk mohl přát? Přišla tam v pondělí 17. července 2006 a hned v úterý jela sama s kameramanem, točit. Tehdy si zapomněla kazetu, protože jí nikdo neřekl, že si ji má vzít. A natočila repo, co se ten týden v pátek vysílalo. Ne na konci, ale rovnou uprostřed relace. Vlastně možná spíš v první půlce. Martina Tlachová, kde jsme? Rok a půl čekání, stížností a urgencí směřovaných na krajskou hygienickou stanici mají za sebou obyvatele Frýdecko-Místecké Havlíčkovy ulice. Bydlí v bezprostřední blízkosti frekventované čtyřproudové silnice první třídy, navíc v prostoru křižovatky. Chtějí protihlukovou stěnu. Ta ale může být postavena pouze pod podmínkou, že hygienici na inkriminovaném místě naměří hodnoty vyšší, než stanoví nařízení vlády. Dosud však měření neprovedli. Výhled z okna mají obyvatelé domku Havlíčkovy ulice ve Frýdku-Místku. Lidem vadí hluk projíždějících aut i výfukové plyny. V některých hodinách tady vlastně v této ulici v podstatě se nedomluvíme ani na zahradě, ani prostě doma. Když je otevřené okno u snídaně, tak je takový hluk, že prostě se neslyšíme. Nemůžeme pěstovat žádné ovoce nebo nic a zahrada je k ničemu. Hygienická stanice má opačný názor. Tvrdí, že měření není potřeba. Měření jsme neprovedli, protože zkušenosti, které máme a které byly získány měřením v obdobných měřicích místech, jsme zjistili, nejvyšší přípustná ekvivalentní hladina hluku nebyla na těchto komunikacích nikde překročena. Takový argument ale obyvatelům nestačí. Odkazují se na hlavního hygienika, který v takovýchto případech měření hladiny zvuku nařídí. V případě, že to je stížnost, občané by chtěli požadovat vybudování protihlukové stěny, tak hygienická služba toto musí změřit. Podle obyvatel ulice slíbili hygienici měření zvuku několikrát. Ani jednou ho neprovedli. Teď dávají lidem slib další. Měření chtějí provést v září. Měření chceme provést u tohoto případu pro objektivizaci, aby veškeré důvody a pochybnosti, které v tomto případě vznikly, byly jednoznačně prokázány. Měření hladiny zvuku vyjde zhruba na 20 000 korun. Neprovádí ho krajská hygienická stanice, ale objednaná akreditovaná laboratoř. Martina Tlachová, Česká televize, Frýdek Místek. V Ostravě pak strávila skoro 5 let a měla se tam dost dobře. Kalila na Colors. První pankáč na světě, 63-letý legendární Iggy Pop, který na přelomu 70. let převrátil rockové dějiny na ruby. Prožít jeho život by prý odmítli i ty nejotrlejší povahy. Na pódiu odhazoval oblečení i části aparatury. Dokonce i nezvladatelný Iggy Pop začal hrát na čas a svou syrovou punkovou show zakončil 9. ročník festivalu. A dokonce i půl roku moderoval. Severočeským obcím chybí miliony na opravu škod po povodních. Otrokovická chemička v plamenech, noční požár hasila stovka hasičů. Vesnicí roku 2010 jsou středočeské Ratměřice. Tady události v regionech. Dobrý večer. Obce ze severních Čech, které zasáhly srpnové povodně, nemají dost peněz na odstraňování škod. Stát jim sice slíbil až 90% nákladů, jenže pro malé vesnice je to i tak obrovský zásah do rozpočtů. Mruštíka, Česká televize, Karlovarský kraj. V Brně ve Veří hoří opuštěná vojenská budova. Na místě zasahuje 9 jednotek hasičů. Škody půjdou do desítek milionů korun. Proč začalo hořet, hasiči zatím neví. Až 30-metrové plameny zachvacující výrobní haly Otrokovické chemičky. Filip Zdražil, Česká televize, Otrokovice. Evo, čím Ratměřice porotu zaujaly? Dobrý podvečer, já musím říct, že Ratměřice zaujaly porotu hlavně srdíčkem. Budovou. Každopádně tam našla svoje adoptivní rodiče.
Ríšu Piskalu a Ivu Bartoňovou, dnes teda Piskalovou. Pak přešla do Prahy. Za to všechno mohl Karel Novák. A tam potkala Šmel. Od té doby to byly Šmelová, Surovcová a Tlachová. Tetky z Moravy. Ale vůbec největší party byla rozlučka. Doteď na to Pražáci vzpomínají, že prej tak velká pařba od té doby nebyla. A od té doby, co z Prahy odešla Šmelová s Tlachovou, stojí to za prd. Pak do Olomyku. Tam pěknou dobu bydlela u Bezu doma. Dokonce spolu strávili i spoustu času někde v tahu. A teď? Teď už je 2,5 roku doma. V Brně. Martina Tlachová, Česká televize.